Jich vás zdravím, dámy a pánové, u hry Minecraft! Vtip, dámy a pánové, já vás zdravím a doufám, že se vám bude líbit, protože vám chci ukázat plno redstoneových úprav, které jsem tu udělal. Samozřejmě, že osvětlení takové primitivé, že jo, ale udělal jsem si tady osvětlení, jak vidíte, je to na páčku a dále ta páčka dělá to, ale jako se nám to seká a to se mi nelíbí. Dále nám ta páčka dělá zajímavé lagy nám dělá ta páčka. No jo, je to smeták, ta páčka. Dáme si málo particles, dáme si short, no a vidíte, už se nám to neseká, pohoda. Tak se podíváme, co to udělá. Zasne nám světlo. Tudíž, když se někdo přijde, si řekne, sakra Filipku, já si nikdy pryč. No, ale já budu fikaný, uteču tudy, a tady si zavřem. Tadá. A vidíte, takhle funguje můj tajný dveřový systém. Uha. A je tady potom redstone za tím letím. A tak nějak jsem si s tím pohrál. A jako já s redstone vůbec neumím a na mě, jako to jsem nekoukal na žádný tutoriál. Jsem fakt udělal jenom já, tak chápu rozsvícení vlastně není světel, nějaký ty pistony, to je primitivní, že jo. Ale na mě, to chce respekt, víš. Tak, další úprava je ta, že nám prší a seká mi to hru. Už mě to docela štve. Tak jsou kravičky, ano, se nějak množíme. Kostelíček a v něm papežíček, vidíte, papežíček tam je. V tom, no, doháje, já tady mám loďku, co? A je tady loďka, a vždy připraven. Tak, a jdem do toho. Už kde mi nenosíčku. A už mám sebe 5 cihel, to nevadí. Teď jsme tu kvůli úpravám, takže to je takový kratší video a abyste viděli, kde tak zhruba jsem v tom Minecraftu. Rozhodl jsem se, že postavím hrad a teda bylo to spíš takový smíchaný na motivy zámku hradu, ale já mám radši ty hrady určitě v Minecraftu. Ale jste psali, myslím, že zámek, ano, a tady to máme, já vím, že to je hrozně, že to vypadá hrozně, ale opravdu by se to šíleně sekalo. Tuhle bránu jsem tady udělal z toho koksu, teda z toho mramoru, tak. A nic, a nevím, jestli sednou pořádně a pojednu. A tady tak pracuji jako docela. Jakože vstup by byl tady hlavně, lapis lazuli prostřed samozřejmě musí být, že jako hlavní jednotka. Já mám nějaký ty stavební bloky, který jako asi budu používat ještě a to hlavní je tady. Redstoneová brána. Jak si můžete všimnout, je to úplně podělaný, jestli někdo zná tady redstone, tudíž jsem to pohnojil jen jak to šlo. Protože otvírání funguje, to je normálka. Tohle to fungovalo chvíli taky. Já jsem to měl oblok, jako oblok jsem to měl níž, tyhle pistony, a nevím, proč se to posunulo nahoru takhle. A prostě mi to totálně nefunguje. Vidíte, nic se neděje. No. Mám to takový pohnojený a je v tom opravdu binec. Já tedy z toho vody opravdu se přiznám, nemám vlast a přemýšlím, že to normálně zruším, ale kdybyste viděli, kolik jsem na tom dřel hodin, bylo šílené a úmorné, takže já vám to klidně ukážu. Ano, jsem zpátky krásně mezi ty obvody. Tady to všechno je, dělal jsem to podle návodu Alul a toho, já už nevím, já nevím, jak se to čte, jestli to vidíš, tak taky Alat, já nevím, jak se to čte, promiň. Nebudu se něho to pokoušet číst, ale prostě je to týpek, který umí s redstonem. Když jsem koukal i na Houseova stará ta redstoneová videa, tak mi to trochu pomohlo, takže díky Housey. A nějak jsem to tady zkomodlil, no ale teda fakt každou část jsem srovnal s tím, co on vytvořil, ale opravdu nemůžu přijít na to, v čem je ten error. Takže už si vyskáčem veselé zpátky nahoru, ale takže nevyskáčem. Další fail, nebudu failovat, opravdu je to tak. Tak, o to vás nevenku, pošlu na to. Potom dostavím, nevadí, nebojte se. No a tady, to jste už viděli, to už je to urovnaný. A tak, to byl takový vstup, takový krásný vstup. A tady dokola mám takhle oběhnanou zeď, aby nám sem potom nalezli příšery, protože tam to potom bude všude osvětlený. A tudíž se tam nebudou spawnovat a tady to tudíž nebudou ani pochodit sem prostě nebo. Takže taková peaceful zóna tady, dá se říct. Tady spinkáme, protože máme noc a nechceme, aby nám pršelo. No a další změny, které jsem dělal,
který jsem dělal, který jsem udělal jako pan prezident, je, ano, pan prezident jsem dal pár změn, ale pár změn. Tudíž, my jedem domů. Mimochodem, spravil jsem si sluchátka. Ale proč nemám na sobě z jediného důvodu? Takhle jako krásně mám, opravdu krásně mám slepená, plně excelento. Skáču. Dobrý, dalička přežije. Sluchátka stejně nefungují, protože to je prostě nepohodlný a je to šíleně, to vyhodím. Už prosím vás, nikdy se nekoupíte sluchátka pod 500 korun. Jestli si myslíte, že jsou kvalitní, recenze jsou taky krásný, ale prostě za rok se vám to podělá a tečka. Tak, jinak jsem těžil, mám tady, vidíte, nějaký to železo vykopané 27 iron bloků, lapis lazuli jsem našel, nether kvárci jsem těžil, nějaký diamanty jsem našel, redstonek mám samozřejmě, šípky, tak, růže, všechno mám, uhlíčka maličko, vlastně všechno mám, dá se říct, jakože mám docela tady klídek v tom domě, a tak mám ty redstone věci, no, seřazený. Tak to nějak vypadá tady u mě, no. Už tak byste o tom mohli kouknout, jakoby co mám a co třeba zhodnotit, co bych třeba mohl postavit. Na co se vyprdnout, třeba jestli třeba ten hrad vůbec dělat nemám, nebo takovýhle věci. A ne, já ten hrad asi udělám opravdu. Já jako za starých dobrých časů, kdy jsem ještě netočil a dělal jsem hrady. Tak, tma. No a já se vydám teď těžit. No já nevydám se těžit, ale... Vydám se na žerce, ne, nevydám se na žerce. Proč mám u sebe tu golden helmu? Abych vypadal jak bořek stavitel. Znáte bořka, všechno podělá. Tak, mějte se prostě fajn a čau čau. Ne. Nejdřív vypneme nahrávání, vlastně se neučili ve škole, šest nejdřív se vybírá nahrávání a pak kamera. Konec nahrávání kamery. Nein! Jawohl!